Být vědcem pro mě znamená zažít ten úžasný okamžik, kdy objevím něco zcela nového. A v tu chvíli jsem já na celé planetě ten jediný, který to ví. Vážené dámy, vážení pánové, vážený pane profesore, kolegové, kolegyně, omlouvám se za zpoždění a přesuny, které vás doufám nenavadily. Nevlídně setkáváme se v rámci jednak týdne vědy Akademie věd a jednak vlastně v rámci znovu obnoveného dne mozku, který nadace Dětský mozek slavící teďka 20 let společně s naší klinikou, která slaví 40 let založení, tak vždycky ty dny mozku jsme věnovali problematice atraktivní, zajímavé, aby jsme neurovědy popularizovali. Takže mimo jiné tam přednášela paní profesorka Ilnerová, pan profesor Sika, přednášela tam celá řada dalších lidí a my jsme se v nadaci rozhodli, že se trošku v těm dnu mozku vrátíme a já jsem vybral problematiku poruch řeči, autismu a epilepsie, což jsou v podstatě neurovývojová onemocnění. To znamená, že v časném stádiu vývoje mozku se buď na základě genetického nebo epigenetického poškození něco s tím mozkem uděje, nevyvíjí se tak, jak má, a to se projevuje buď dílčími nebo celkovými poruchami celého vývoje, psychomotrického vývoje toho dítěte. Vzhledem k tomu, že autismus je asi v současné době nejvíc ve středu zájmu a nejvíc je tam mýtů a polopravd, tak začnu autismem a přes epilepsii přejdu k výzkumu, který děláme u dětí s poruchama vývoje řeči. A ono to skutečně souvisí, protože jestliže ta řeč se nevyvíjí už velice časně dobře, tak to dítě může působit až autisticky a u autismu je řeč porušená velice často, i když trošičku jiným způsobem než u té vývojové dysfázie, k tomu se dostaneme. Co se autismu týče, já už jsem tady kdysi o něm přednášel a za tu dobu, to byl zase týden mozku, že jo, v březnu si vzpomínám, tak od té doby se leco změnilo, od té doby narostl počet autistů v populaci a některé ty mýty, které tenkrát ještě hejbaly veřejností, se vytratily, některé se zase objevily trochu jiného rázu. Nepochybně už v současné době mýtus o tom, že autismus může být vyvolán chladným chováním matek, je dávno zapomenut, ale ne úplně zapomenut a stále je diskutována otázka, zda vakcinace, očkování, zejména tou MMR vakcínou, je příčinou autismu a zda je to ten tiomerozal obsažený v té vakcíně nebo ne. Mnohem modernější teorie, která zase opět zajímá maminky dětí s autismem, je, že prostě je to porucha těch enterálních střevních peptidů, neuropeptidů, ty, že určitým způsobem ovlivňují negativně mozek, dochází k mikrogliálním zánětům a to, že je příčina autismu, což samozřejmě také není úplně pravda. A právě se potom objevují v rámci léčení nejrůznější biomodulační vakcíny, které by měly za 100 000 korun odstranit autismus, aminokyselinové terapie, dokonce hyperbarické oxygenoterapie, což všechno můžeme o tom pak, já myslím, že budeme mít prostor na diskuzi, jsou věci, které nejsou evidence-based, nejsou prokázané a jediné, co je prokázané, je, že u některých dětí, u malého vybraného vzorku pacientů s autismem může fungovat bezlepková nebo bezkaseinová, že ta GFCF dieta,
která může u těch dětí něčemu být. Zdá se, že skutečně s tou souvislostí mezi vakcínou a autismem, dokonce tam asi zřejmě i byli, se můžete podívat na British Medical Journal, že to bylo trošičku i zřejmě cíleně zaměřeno na určitý profit. A je to trošku podobná story, já jsem tam dole napsal objev SCN1 genu u Dravetové syndromu, kdy ve Spojených státech podobně jako běží soudní procesy rodičů proti lékařům z hlediska toho, že vakcínou způsobili autismus, tak stejně tak je to u syndromu Dravetové, což je syndrom těžké myoklonické kojenecké epilepsie, která začíná mnohdy při infektu nebo po očkování, kdy to dítě do té doby zdánlivě zdravé začne mít těžké křeče, stává se až jakoby autistické a právě skupina australských neurologů a genetiků ukázala, že většina těch dětí právě z těch Spojených států, které vedou ten spor ohledně způsobení újmy na zdraví, měly genetickou poruchu, kde sodíkový kanál, který je nesmírně důležitý jak pro naše myšlení, tak eventuálně pro epileptické záchvaty, nefunguje tak, jak má. Ty děti jsou už od narození náchylné k záchvatům, zejména při infektech, teplotách a také i po vakcinacích. To znamená, vakcinace není příčinou, ale pouze spouštěcím faktorem. To, co jsou asi současná fakta, je, že autismus je z drtivé většiny genetickou poruchou, poruchou, která už začíná v podstatě působit při časném vývoji mozkového kmene a zejména ty geny, které jsou porušeny, já nepůjdu tady do podrobností, postihují vlastně propojování na synaptické úrovni a tím pádem i celé další v uvozovkách zadrátování, vývoj mozku a propojování jednotlivých oblastí je úplně jiný. A v podstatě v uvozovkách ty lepidla na těch synapsích chybí, ty synapse prostě se nevytváří, takže i když s tím dítětem budete dělat v uvozovkách příkusy a budete se snažit ho podporovat a vést ho k něčemu, aby prostě se to vylepšovalo, tak to, co v kojeneckém věku u běžného dítěte funguje excelentně a rychle, tak to právě u těch autistických dětí nejde, takže většinou je to skutečně kaskáda, genová porucha, špatné fungování vlastně toho mozku už prénatálně, postnatálně, vytvoření úplně jiného. Já se pak na konci dostanu k tomu, co je to konektom, tak jako je human genom, tak v současné době se po celém světě v některých centrech zaměřují na human brain connectom, kde prostě se zjišťuje, jak je ten mozek propojen u zdravého člověka, dospělého, u dítěte, u stárnoucího mozku, u dítěte s dysfází nebo s autismem. Nicméně, ne za všechno mohou geny, ale pochopitelně noxy, drogy, léky, alkohol. A tady mám pozor tedy právě samozřejmě nejenom na talidomy, což lék typu, který způsoboval ty končetinové vady v 70. letech, lék na spaní Contergan. Také, když je v určité době vývoje toho plodu ta matka užívala, tak došlo později k vývoji autismu u těch dětí, které se rodili v těch 70. letech v rámci té Conterganové talidomidové aféry. Je to také valproát, lék, který se užívá na epilepsii, na migrény, na další třeba i poruchy nálad. A tam je jednoznačně v současné době prokázáno, že ten valproát může souviset jak s autismem, tak s poruchama řeči. A tady musíme být nesmírně opatrní. To, co je, bych řekl, popředí v současné době výzkumu o autismu, je ta časná identifikace. To, co jsme se tady naučili zásluhou profesora Lesního, Vlacha a Vojty u dětský mozkový obrny, že dítě s dětskou mozkovou obrnou se identifikuje a začne se s ním cvičit už třeba v prvním měsíci života a ne až ve 3-4 letech, jako v 60. letech, 70. tak stejně tak je cesta k tomu rozpoznat první příčiny autismu, co možná nejdříve, a začít správnou intervencí už v tom kojeneckém batolecím věku. K tomu se ještě dostaneme. Ne.
Krátce ještě, než se vrátím k autismu, ty epileptické mýty. Tak nikoho z vás už nenapadne, že epilepsie je posedlost ďáblem či svaté vytržení, že to je nakažlivá choroba nebo že to je psychická porucha. Nicméně stále přetrvává mýtus, že všechny epilepsie jsou nevyléčitelné a teď jsme měli před hodinou tiskovou konferenci, kdy jsme novinářům říkali, že existují benigní epilepsie, rolandické nebo typy absencí, kdy ty děti po 15. roce jsou zdravé, nemusí užívat žádné léky, mohou řídit vozidla, akorát nemůžou být piloty nebo řidiči autobusu a není prostě žádná obava do budoucnosti. Samozřejmě, že je celá řada těžkých epilepsií s vysokým rizikem náhlého úmrtí, třeba z takzvaného SUDEPu, a to je úplně zase jiná skupina epilepsií. Není jedna epilepsie, je spektrum epileptických onemocnění. A celá řada z nich má taky dědičnou dispozici a v současné době probíhá celosvětový výzkum zkoumání u některých těch věkově vázaných epileptických syndromů, vlastně celého toho exomu, přečíst vlastně celý ten genom, respektive ten exom a zjistit, kde ta příčina epilepsie tkví. Jsou to opět genetické receptoropatie a kanálopatie, to znamená nejenom ty sodíkové kanály, ale i chloridové, draslíkové kanály nebo různé receptory pro třeba kyselinu gamma-aminomáselnou a řada dalších. Nejpodstatnější faktum současné epileptologie je, že každý pacient s epilepsií by měl mít kvalitní magnetickou rezonanci, která může odhalit nepatrnou změnu organizace mozkové kůry, která je příčinou obrovského zemětřesení v tom mozku, to znamená epilepsie, a tam je na místě epileptochirurgie. Stejně tak, když jsme tady kdysi mluvili v rámci toho březnového týdne mozku o řečových poruchách, tak v podstatě zatímco u toho tý dětský mozkový obrny a nakonec dneska u autismu spěcháme, aby se co nejdřív zjistilo, jak moc to dítě je ohroženo tou kterou chorobou, tak často mezi dětskými lékaři přetrvává takový pocit, že zkrátka dobře, no tak dítě ve dvou letech ještě moc nemluví, no tak ono to dožene a na logopeda je čas až někdy ve 4-5 letech. A že z toho dítě nějak vyroste a že vlastně dysfázie je jenom taková lehká forma afázie. Afázie je ta ztráta řeči například po mozkové mrtvici. Ale dysfázie je základní, těžká, v podstatě specifická porucha rychlosti a kvality zpracování řečového signálu, kdy prostě ty dráhy, které to dítě potřebuje pro to, aby porozumělo tomu, co mu říkáte a samo si to opakovat, jaký to rehezál, že si to prostě samo zopakuje na nečisto, než něco řekne, to prostě nestíhá. A dostanu se k tomu ke konci přednášky. Už se v současné době můžeme podívat do toho, jak to funguje. A je jednoznačný, že se musí začít s tou logopedickou péčí co nejdříve, protože existuje celá řada prerekvizit pro ten zdravý vývoj. Ještě to dítě sice nemusí mluvit, ale už má preverbální důležitý komunikační schopnosti v prvním roce života. A když nemá, může to signalizovat jak třeba tu autistickou poruchu, anebo tu poruchu řečovou. To se v té době dá ještě velice obtížně diferencovat. Co se týká autismu, tak o tom asi víte možná z nejrůznějších, tu lepších, tu horších filmů a knih o něco více možná než o epilepsii. To, co je zajímavé a diskutované, je, že prostě autismu přibývá. A když diskutuju se studenty, proč, tak správně odpovídají. No, protože se na to víc myslí, dřív to nikoho nenapadlo, tak dneska si toho doktoři všímají. Další je samozřejmě úvaha, je mnohem víc škodlivým v prostředí, včetně toho očkování v potravinách a tak dále. A to se na to může podílet. Další úvaha, to je docela správná našich studentů, že co se týká těch lehčích forem autismu, takže zkrátka dobře řada z nich i prostřednictvím internetu se může seznamovat, mít děti a takhle dál předávat do populace geny v porovnání s dříve skutečně osamělým, uzavřeným autistou, který se prakticky nikdy s nikým nemusel setkat. Úvahy takové, bych řekl, filozoficko-sociálně psychologické je, že ten svět, tak jak vypadal před 50 lety,
nebo před 100 lety byl úplně jiný, jednoduchý, nekomplikovaný, pomalej, zatímco obrovská rychlost, záplava informací, nejednoznačnost tohohle světa, tenhle ten fuzzy svět postmoderní je prostě pro člověka s autismem velice obtížně akceptovatelný a snáž se dekompenzuje i relativně lehčí autistická porucha. To, proč toho autismu přibývá, já přednáším, pane docente, nemůžu. No a kolega Kršek, bylo to asi důležitý, ale nešlo to. Tady vidíte, že teda skutečně, když jsme se začali v roce 79 tak trošku autismem zabývat, bylo to 5 na 10 tisíc, teď už je to 90, vlastně 100 v poslední době. To znamená skutečně vysoké procento dětí s autismem a všechny ty složky, lepší diagnostika, lepší záchyt, možná i to ostatní se na to může podílet. Je tady ale jedno riziko, tak jako když se ty váhy vychýlejí nebo to kyvadlo druhým směrem, tak se to může začít přehánět a zatímco před 10 lety se si nikdo nevšiml autistického dítěte a ty děti, ti těžší, byly v ústavech jako mentálně retardované a ty lehčí spíš trpěly posměchem ostatních, protože ty Aspergerovské, to je ten ještě víc než vysokofunkční autismus, samostatná skupina někdy geniálních jedinců s autismem, tak taky unikaly pozornosti. Tak dneska to skoro vypadá tak a setkávám se s nářky a pláčem a smutkem maminek, který přicházejí s tím, že prostě paní Šuka ve školce říkala, vemte si tu svoji autistku a ona se s nikým nebaví, je to normální introvertní zakřiknutá holčička, která prostě je vyděšená z toho řvoucího kolektivu a s autismem nemá nic společného. Maminky jsou vyděšený, i když v dobrý víře napsala kolegyně Torová, já myslím, že to je důležitý podobně jako u té dětské mozkové obrny a u řeči a jinde, si všímat těch prvních nějakých prostě signálů. Takže na www.autismus.cz si můžete všimnout, že když roční dítě nereaguje na své jméno, neříká, co chce, nevyvíjí se řeč, nereaguje na pokyny, někdy dělá dojem, že je neslyšící, zdá se, že slyší, ale nikoli v ostatní osoby, neukazuje, nemává na rozloučenou, říkal několik slov a pak přestal, že to teda bude autista. Pravda je, že samozřejmě tohle to můžou být první známky autismu, ale ojedinělé a v určitý periodě a určitých dětí prostě takovýhle příznaky můžete vidět a autismus se z toho nerozvine. Nicméně je správný v rámci té gausovské křivky se snažit vychytávat i ty hraniční případy, to znamená ne ještě ty patologické, ale je to velice obtížně měřitelný. Samozřejmě, že když si změříme populaci, jak je kdo vysoký, tak můžeme říct, tohle jsou prckové, tohle dlouháni proti průměru, ale neexistuje jednoznačná míra třeba vřelosti, jak moc je někdo extrovertní, introvertní, jestli už tam má autistické rysy, alebo jestli už je úplně abnormálně autistický, či naopak extrémně vřelej, to znamená naprosto bezelstný, přátelský, tak jako u třeba Williamsova syndromu. Takže z těchto důvodů diagnostika autismu jednoznačně patří do rukou zkušených dětských psychiatrů, psychologů, který umí oškálovat, a to jsou náročné několika třeba hodinové testovací baterie, a nelze, tak jak bohužel to někdy je, že i psycholog nebo dětský lékař řekne, no jo, to je jasný autista, jenom protože se třeba nemazlí, nehraje si, což je samozřejmě zcestný, protože mnoha autistů si hraje, mazlí se a přesto to jsou autisté, je to prostě široké spektrum. To, co zajímá nás jako neurologi dětský, protože já jsem dětský neurolog z Motolské kliniky dětské neurologie, tak jsou ty syndromy, kde ten autismus je vlastně ne idiopatický primární, daný nějakým tím konkrétním genem, a je tam jenom vlastně celá ta škála projevu autismu, ale je to součástí syndromu, který je víceméně také geneticky daný, ale primárně je tam třeba u tuberózní sklerózy určitá porucha neuroektodermu, projevující se jak na kůži, tak na mozku, ale ty děti mají těžké epileptické záchvaty, ty děti mají autismus,
a ten autismus je tam vlastně jedna z doprovodných vlastně projevů toho základního onemocnění tuberózní sklerózy. Zítra v rámci sympozia pražské dětské neurologie a vývojové neurologie, na které se sjelo asi 30 představitelů špičkových pracovišť z celého světa, tak právě tuberózní skleróze a neurobiologie autismu bude věnována velká pozornost. Nebudu, to je doména také zde sedící kolegyně Zumrové, se zabývat nějak podrobně téma syndrom jako Rettův syndrom, Hangelmanův syndrom, Williamsův fragilního X syndrom, to všechno můžete také na internetu v češtině i v angličtině nalézt. A jenom se trochu dotknu těch epileptiformních syndromů, protože dítě třeba s Landau-Plechnerovým syndromem nebo se syndromem kontinuálních výbojů ve spánku může působit jednoznačně autisticky, protože se do sebe úplně uzavře, protože přestane rozumět světu. A je to daný jenom tím, že se neustále v mozku, místo toho, aby ten mozek rychlými oscilacemi ševelil a domlouvali se jednotlivé oblasti, tak tam jedou jako rušička, hrot vlna, výboje, které vídáme u pacientů s epilepsií ze záchvaty, ale pozoruhodné je třeba na Landau-Plechnerově syndromu, což je syndrom získané afázie s epilepsií, která ale někdy vůbec nemusí být, a mu někdy říkám pro studenty pracovně Bajaja syndrom, tak u tohoto syndromu vlastně to dítě 6-7 leté onemí. Normálně do té doby se vyvíjející zdraví, většinou je to klučina, náhle přestává rozumět, ptá se opakovaně třeba, co mu ta babička vypráví za pohádku a nakonec vůbec nerozumí světu, přestane mluvit a prakticky je vzteklej, protivnej, takže s ním rodiče běhají k foniatrovi, k psychologovi, až třeba někdy po dlouhé době, když dostane záchvat, tak přijdou k nám a my natočíme EEG a celou noc vidíme jeden hrot za druhým. Léčba je svízelná, ale když se to dítě dostane k nám po několika týdnech, měsících od začátku té poruchy, tak je šance určitou léčbou, někdy jsou to kortikoidy, někdy jsou to antiepileptika, to dítě se vrátit zpátky. Ne vždycky se vrátí úplně zpátky, to znamená, ta řeč zůstane třeba chudší, nepoužívá trojslabiční složitý věty a tak dále, trojslabiční slova, složitý věty. A sám jsem měl možnost vidět první pacientku s Landau-Klefnerovým syndromem, kterou pánové Landau a Klefner ve Spojených státech v roce, myslím, že to bylo 56 nebo 7, popsali. A po 50 letech si ji znova natočili. Ta holčička tenkrát vůbec nemluvila, nepomenovávala v obrázky nic. Nicméně dostala se z toho, ale i po těch 50 letech bylo vidět, že mluví velmi jednoduchou angličtinou, takovou zjednodušenou, primitivní. Prostě ta řeč se úplně k normě nevrátila. Tenhle ten syndrom, a jsou o tom spory, a zejména Touchman z Miami Children's Hospital se dlouho věnoval té otázce, do jaké míry některé autistické poruchy, autistický regres, kdy se prostě přestane to dítě vyvíjet, je dáno tím, že mu tam vlastně běží ta epilepsie a že vlastně ta epilepsie a ty výboje můžou za ten autistický obraz. Ale spíš se většina těch posledních prací kloní k tomu, že tomu tak není, že to jsou dvě oddělené jednotky a buď je to takové autistické chování u té skryté epilepsie, anebo je to autismus z výboji, ale tam pak léčení těch výbojů nemá smysl. To je celé to spektrum všech možných právě poruch, najdete to v knížce Dětský autismus, v kapitole kolegyně Zumrové, co všechno může způsobovat autismus, ale to je toho tak podle mě 1/10, protože to už je starší publikace a od té doby těch dalších různých jiných změn genů a příčin vedoucích autistickému obrazu je mnohem více. Co se autismu týče, tak já bych si teďka dovolil takový krátký exkurs, pohled na autismus ne tím pohledem psychologů, ale neurologů. A sice tohleto si přečtete ve všech knihách o autismu, že to je porucha v podstatě myšlení se do myšlenkových a citových obsahů jiných lidí a nejdete vlastně jakoby v duchu s nima a nedokážete si jako autista představit, co asi ten druhej si myslí, co cítí a co chce udělat.
Neměli byste, pokud jste plně vytvořený autista, byli schopni si vytvářet alternativní plány akcí, zaplánovat okamžitě plán B, C, D, když ty první nevyjdou, a rychle se přesměrovat na něco jiného. A hlavně je velmi obtížné vytvářet takový koherentní hierarchický, centrální vlastně koncepty toho, co vidím, co prožívám, co je nejpodstatnější a co je bagatelní, co je vedlejší. Řada těch autistů to bere všechno, všechny detaily jako stejně významné. No a my se na to díváme jako dětští neurologové, neurologové trošku taky pohledem zase zevnitř, a sice vlastně, který ty systémy mohou za to, že to dítě nenavazuje kontakty, netouží třeba po nějakém partnerství s rodiči nebo s ostatními, proč nečte v výrazy v obličeji jiných lidí a v kterých částech mozku to je. No a nám to umožňuje funkční magnetická rezonance, kdy magnetická rezonance vám jednak udělá nádherný obrázky šedý a bílý hmoty celého mozku po i milimetrových řezech, když chcete, a nebo vám to může udělat v rámci nějaký akce, to znamená třeba mluvíte, něco prožíváte, dostanete nějaký úkol a zjistí se, která část mozku se v tu chvíli nejvíc prokrvuje. A nebo v poslední době se dělá rest state funkční magnetická rezonance, kdy vlastně se zjišťuje, co mozek dělá, když nic nedělá. A to je nesmírně zajímavý, protože jinak se chová mozek autisty, jinak dítěte s poruchama pozornosti a jinak vysokoškolskýho třeba profesora matematika, jinak možná dětskýho neurologa. Ten náš koncept vychází z Waterhouseova konceptu a McLeanova konceptu, že velmi důležitou vývojovou složkou vývoje mozku je limbický systém. A právě ten limbický systém, že tohle je takový vlastně, kdybyste takhle rozřízli můj vozek, tak se budete dívat na jeho pravou polovinu dovnitř, tak tam jsou tři vlastně důležité složky toho limbického systému. Amygdala, spojená se základními pudovými reakcemi, ale i s rozpoznáváním emocí. Hypokampus, hlavně propojování paměťových stop a ukládání do dlouhodobé paměti, a hlavně cingulum. Cingulum je vlastně nějaký opasek, který je velmi důležitý pro vyšší city a navazování kontaktu. Velmi jako jednoduchý a primitivní je, že amygdala, to jsou amygdaly, které prostě reagují velice rychle na pocit třeba ohrožení. To znamená, když si prošla některým kolegům vědcům studie, kdy zavírali studenty do komory, kde jim postupně ubírali kyslík, takže se začínali dusit. A zřejmě to etická komise schválila. A vidíte tady, jak ohromně při stoupajícím kysičníku uhličitým se jim zmnožují, reagují amygdaly, zatímco u druhé skupiny, kdy se vůbec nic nedělo, měli stále stejně kyslíku, ale řeklo se jim, že se budou dusit, protože kyslíku bude ubývat, tak začali propadat panické reakci. A amygdaly zůstaly v klidu, ale v cingulu, kde jsou hodně úzkostní stavy, které můžou zareagovat jak na benzodiazepiny, tak na vlídný slovo či pohlazení, tak tam byly reakce nejvýraznější. Já předpokládám, že vy nemáte problém přiřadit výraz tohohle obličeje buď k tomu, nebo k tomu, který je podobnější. Můžete říct, jestli je to vpravo ode mě nebo vlevo? Co se výrazu týče, vpravo nebo vlevo? Ukazujete se, správně ukazujete, ano, protože tam ten výraz je úplně jiný, takže vidím, že tady jako jste schopni rozpoznávat emotivní výrazy v obličeji. To dělá amygdala ve spojení s gyrus fusiformis. Je to nesmírně důležitý a je to poměrně velký problém u řady dětí, tady jako je třeba výzkum, kdy to sledovali trošku jinou metodikou. A to, co je zajímavé, je ten začarovaný kruh. Ty amygdaly, a my jsme si to s kolegou Hrdličkou v té naší studii, kterou jsme dělali, taky ozřejmili, jsou méně výkonný, ale tím, že to dítě je vlastně ve stresu, protože vůbec neví teďka, jako, co mu, co kdo říká, jak ty signály jsou bezpeční, nebezpeční, a normální dítě se usmějete, řeknete, je to dobrý, nic se neděje, z hlasu, z očí pozná, že klid. To autistické dítě nepozná, to znamená ten stres podle některých koncepcí vede k tomu, že ta amygdala vlastně ještě víc trpí a de facto v důsledku víceméně
přepracování, by se zjednodušeně dalo říct, se ještě víc zmenší a ještě míň funkční. Takže vlastně tímhle se může ten začarovaný kruh prohloubit. Proto ta časná identifikace a hned zacházet s tím dítětem, tak jak se má třeba už v tom batolecím věku. Tady to je krásný cingulum, tak jak má vypadat. A nakonec tohohle limbického exkurzu v rámci týdne a vědy si můžeme říct, kde sídlí pravda a láska v mozku taky. Protože tohle je hezká studie, když se zeptají dotyčných osob, milujete svého partnera opravdu a když vyhrkne ano, tak se to objeví ta odpověď jinde, než když po chvíle váhání řekne ano a není to pravda. Je zajímavé, že ta pravdivá emotivní odpověď je v těch zadních oblastech, když to ta frontální malokem zkontrolovaná, racionální je více vpředu. Někdy straším studenty, že to bude ve svatebních síních a že budou moc příbuzní sledovat, jak na tom ty novomanželé skutečně jsou. Hypokampus kóduje nové informace, dává všechny informace dohromady a v zásadě se dá říct, že kromě jiného je autismus, krom té genetické poruchy a celého toho, té kaskády vývoje, je to něco jako limbická paréza. Asi ti z vás, kteří mají s medicínou něco společného, si dovedou představit, když mám mrtvici v levém mozkovém laloku, v levé části mozku, tak mě ochrne, protože to je všechno skřížený pravá polovina těla. Představit si parézu pohledu taky umíme, že třeba člověk se nedokáže někam podívat. Představit si limbickou parézu, jakoby ochromení, neschopnost pracovat s amygdalou cingulem, tak, jak by člověk měl, aby porozuměl citovým obsahům, to je velmi obtížné si představit. Ale Waterhouse používá výraz emocionální slepota pro amygdalární dysfunkce, když nepoznáte vlastně ty emotivní výrazy druhých, a cingulární vlastně taková netečnost, nesocialita, nezájem o vazby. A to, co je zajímavé z hlediska hypokampálního, hypokampus, co myslím, že tady jsou ještě možná některý novináři, a ve slavné Čapově povíce vidět, jak novinářům neustále naskakují nějaké košaté asociace, tak to právě u většiny autistů chybí. Tam se třeba tím jedním kanálem konkrétně vezme konkrétní věc, ale už to nevytváří spoustu konotací a asociací. A abych tuhle tu část uzavřel, než přejdu k těm řečovým poruchám, tak vlastně zase je to takový začarovaný kruh. To dítě už se geneticky rodí s tím, že nemá dostatečné vybavení, prerekvizity, prostě má ten mozek v této tý oblasti slabší a nedokáže prostě s tou matkou komunikovat a učit se. A v podstatě, když to nejde, tak často to ty maminky říkají, on se snažil, on mluvil a tak a pak jako přestal a nechal toho, protože zjistil, že už to prostě dál nepůjde. Prostě to jakoby zabalí a uzavře se do sebe. Je to hodně zjednodušeně a zrychleně řečeno. A v podstatě mozek se netříbí. Vy se rodíte se 100 miliardama neuronů, ve 12 máte polovinu, 50 miliard. Většinu jich postrácíte, to, čemu říkám, ve zdravém mozku zdravá smrt, apoptóza, kdy se prostě ty neurony, které se nepoužívají, vytratějí a zůstanou tam perfektně propojený sítě, konektómy, který prostě potřebujete podle toho, jak ten mozek je geneticky a pak tím tou výchovou nadán. Tady to nefunguje a mozek se může do narození vyvíjet sám od sebe. Ale od narození potřebuje prostě komunikaci, říká se tomu podle Papouška intuitivní rodičovství, komunikace, intuitivní didaktika. A to pomáhá k tomu, že ten mozek se vlastně na jedné straně, část mozku ubejvá a část se posiluje, pučí, rostou tam synaptické propojení. Je to prostě neustálá interakce a tohle to přeskočím, to je složitý, ale je to vlastně tak, že je to podobně, teď už je podzim, ale na jaře to rád přednáším, protože tohle je vlastně dendrit, větvička mozková, na který vlastně napučej, sprouting je vlastně objevení nových synapsí tam, kde se prostě něco děje, kdy to používáte, nebo třeba může zraková kůra, která je nepoužívaná, být okupována sluchovou kůrou třeba u rozeně slepých a vylepšit si třeba určitou možnost. Takže na závěr toho autistického je, že to není jenom psychologicko-psychiatrický teorie mysli a nebo naše limbické teorie. Je tam i úroveň, dalo by se říct, sociálně-filozofická,
protože víceméně podle těchto autorů, což je tenhle můj nejoblíbenější, my se vlastně na tom světě básnicky, metafyzicky zabydlujeme, někdo líp, někdo hůř, ale u toho autistického člověka to porozumění tomuhle tomu světu je nesmírně obtížné a pak se dostává podle starých krásných rýzmenovských sociologických teorií spíš mezi ty anomický, autonomní jedince. A ten baumanovsky popsaný postmoderní neurčitý svět je pro ně skutečně nesmírně obtížný. Takže tady máme úkoly jaksi nejenom, bych řekl, medicínský, ale i v té společenské oblasti. Tohle přeskočím a rovnou se dostaneme k tomu, čím se teďka zabýváme. A tady bych vybral část toho, co jsme nedávno pro psychologii a pedagogy přednášeli s kolegyní Vránovou. A sice vidíte, že tady se díváme na mozek, skutečný mozek jednoho našeho pacienta, kde vidíme, jak je centrum pro vnímání řeči propojené s centrum pro produkci řeči, to je Wernicke a Broca. A zajímavé je, že Wernicke kdysi dávno, před asi 130 lety to popsal, i tam zmínil takový ventrální stream, který pak časem byl zapomenut a dnes ho právě traktografie, tohle je normální magnetická rezonance, z který počítačový šamani, já jim říkám, prostě vytáhnou prostě úplně takhle ty dráty, jak tam fungují a běhají. A čím jsou četnější a tlustší, tím rychleji to běhá, jestli to můžu říct takhle zjednodušeně. My jsme se teda zaměřili na to, že hypotéza je, že u těch dětí s vývojovou poruchou řeči to tam běhá pomalej, to znamená, když na ní hrozně rychle mluvíte, hodinky, mandelínka, brambory a tak dále, tak to prostě nedokáže diskriminovat, rozdělit a stíhá jenom jednoduchý slova, čím jsou rychlejší a složitější, tak je to problém. Opět to velmi zjednodušuju. A dá se říct, že informace o tom, jak je ten Wernicke propojený s Brocou tím zadním fasciculus arcuatus a i tím předním, je hrozně důležitá pro pochopení podtypů těch vývojových poruch řeči a i potom pro eventuální efektivnost třeba logopedické péče. Protože to, co je zajímavé a cenné, že nám tahle ta metoda traktografie umožňuje sledovat, jak se to vylepšilo tréninkem. Když budete trénovat matiku nebo nějaký jiný úkoly, i tam si můžete vylepšit prostě propojování jednotlivých oblastí, že vám to nebudete mít dlouhý vedení, ale budete mít rychlý vedení, protože to zmohutní a čím víc těch bílejch drah tam je, tím je to rychlejší. A tady třeba jenom vidíte pro zajímavost, když třeba si jenom říkáte slova od F za sebou, tak hlavně běží ten Broca. Když hovoříte, tak samozřejmě se zaktivují oblasti této, koukáte na obrázky nebo čistě jenom posloucháte. Ale to, co je zajímavé, je to, co jsem řekl na začátku, human brain connectom, to znamená zmapování všech částí mozku, jak jsou propojení, nejenom z hlediska té sítě, té pavučiny, ale i z hlediska síly těch jednotlivých uzlů, noudů. Protože to se mění ve vývoji, některé ubývají a některé přibývají. A na tom pak záleží vlastně de facto kvalita toho třeba pak špičkového konektomu u virtuóza klavírního či klarinetového. A jinak vypadá potom třeba mozek někoho, kdo ten mozek moc nepoužívá. To, co je zajímavé, to je z práce Angeliky Frederiky, je, že takhle vypadá vlastně to propojení u dospělého, ale děti využívají ještě tuhletu víceméně vývojově starší část, protože tuhletu ještě nemají dozrálou a de facto si vypučej traktus, který je vlastně pro něco úplně jiného, ten je pro semantiku, pro pochopení toho, co to dítě poslouchá, ale učí si to pro fonologii, opakování těch hlásek. Takže v určitý fázi vývoje dětí je potřeba mít ty trakty dostatečně vyvinutý. A já vám jenom řeknu jeden z našich závěrů, tohle je třeba holčička, kde vidíte, že to je velmi špatně vyvinutý, nedostatečný fasciculus arcuatus oproti stejně starému dítěti také s poruchou řeči. A to, co my jsme zjistili, je, že zatímco u dětí mladších školních
je z literárních studií uváděno, že 80% praváků už má vyvinutý mohutný levej fasciculus arcuatus a jenom nepatrný procento má převahu toho pravýho, tak u těch našich dysfatických dětí jsme našli takovéto rozložení, kdy v podstatě zdaleka ten fasciculus arcuatus vyvinutý není tak, jak by měl být, ale nicméně nacházíme tam a zatím se snažíme zinterpretovat, do jaký míry tam, kde jsme našli u těch dětí ten přední stream, de facto nahrazuje a kompenzuje ten dostatečný vývoj toho fasciculus arcuatus a jaký to bude mít význam pro prognózu. Je nesmírně obtížné, a tím bych uzavřel, aby jsme měli čas na diskuzi, je nesmírně obtížné interpretovat tyhle ty nálezy, protože jsme na začátku tohohle toho výzkumu a je to ošidné, protože ne vždycky struktura rovná se funkce. Interakce mezi strukturálním vybavením mozku, to znamená to, co tam vidíme, jak to je teda, jak říkám, zadrátovaný a jak a kam a jak rychle to běhá, je ta vzájemná vazba je komplexní a nelineární. To není jednoduchý, že když se stane A, že se musí stát B a pak C nebo D. To stačí nepatrná změna, dojde k dalekosáhlým důsledkům a naopak. Takže dovolím si jako malý exkurs do dělohy, do prenatálního období a do něčeho, co nás v poslední době trápí. Zrovna dneska mě volala jedna kolegyně z naší MRI zobrazovacího oddělení, že tam má nešťastný rodiče, který mají 30-týdenní plod a že má nedostatečně vyvinutý propojení pravý a levý hemisféry a že nevědí, jak to s nima dopadne. Někdy jsou to úvahy už v tom 20. týdnu třeba o interrupci, jenom protože se zjistí na sonografii či MRI u toho plodu, že kus mozku chybí. A já si myslím, že musím být strašně opatrný, protože někdy vidíme obrovské změny na mozku a to dítě je prakticky normální a jindy na mozku není vidět vůbec nic a to dítě je závažně postižený. Takže jsem hodně opatrný, zejména od chvíle, kdy asi před 2 týdny mě navštívila česko-maďarská rodina s 3letou holčičkou, který kompletně chybí propojení pravý a levý hemisféry. A když si vezmete literaturu, tak v 60% můžete očekávat těžkou epilepsii a mentální retardaci a špatnou inteligenci. A tahle ta holčička si plyně povídala maďarsky s maminkou a méně plyně s českým tatínkem. A byla úplně normální, by ti chyběl takovej významný most mezi oběma hemisférama, kvůli kterému se někdy děti nechávají rodičemi a lékaři, kteří se toho obávají, v podstatě vede to k ukončení těhotenství a musíme být hrozně opatrní. Protože se jmenuji Vladimír Komárek, tak jsem si vypůjčil obrázek Vladimíra Komárka z Věstování, kde vlastně taková jenom pár slov, de facto zdráva smilosti plná pán s tebou, požehnaná si mezi ženami a interpretace. Ona se nad jeho slovy zarazila a přemýšlela, co tento pozdrav znamená. Vy všichni víte, co to znamenalo, ale někdy stačí vlastně jenom takováhle kryptická informace. Tahle ta jedna věta, o tý jsou napsané pak celý stránky teologických traktátů, ale je to strašně složitý. To naučit se mluvit, naučit se rozumět světu a ještě samozřejmě těžší být autista, nebo já neříkám autista, epileptika, dysfatik, ale být pacient s autismem nebo být pacient s epilepsií či s dysfází. Takže já vám děkuju za pozornost a jsem k dispozici na otázky. Děkuju. To asi nejsou organizátoři, aby vám posílali mikrofon. Kdo se chcete něco zeptat? Jo, já poprosím tady kolegyně Hanuš. Nezbyte se zeptat na cokoliv, já jsem to říkal poměrně rychle. Než si to rozmyslíte, tak
Ještě jednou vám děkuji, že tady jste přišli, jak teda kolegové z Nadace Dětský mozek, tak kolegové třeba ze středních škol nebo i z generačně odjinud. Prosím, vaše otázka. Když to nepověste, já jsem... Mě zaujala ta vaše poznámka nakonec o tom, že struktura nemusí být funkce. Přece ten systém těch center, ať už to jsou řečový nebo vidění, nebo jak jste říkal toho autismu a tak, tak to je to dobře zmapováno přeci. A teď mě zajímalo, jak ta mapa, když vemu tady tu metaforu, jak ta mapa je moc přesná, a když to řeknu nějak jinak, jak moc může jiná část mozku přebírat ty funkci z těch zmapovaných center. Jo, asi nemůže, tak, ještě to zkonkretizuju, třeba jak jsem mluvil o tom limbickém systému, ten je hodně hluboký, hodně starý, jestli může nějaká část mozku, dokonce třeba i čelní chlaokrugu, já nevím čeho, jestli může i takhle diametrálně odlišných funkčních center, jestli to může přejmout. Děkuji. A ještě poslední otázka, ano. Taková už jenom, kdybyste chtěl, nemusíte, to souvisí s takzvaným tím holografickým modelem mozku, jestli se to dál rozvíjí, nebo jestli to je záležitost zavřená. To je jenom tak, takže to jsou takový tři okruhy. Děkuji. Ta první otázka je moc krásná, za ní moc děkuji, že mě donutila k zamyšlení a to je nejpodstatnější vždycky na té diskuzi v tom smyslu, že zatímco struktura occipitálního, temporálního, parietálního laloku pro řeč, zrak a tak dále jsou podobně vyvinutý, je tam pětivrstevná kůra, podobně uspořádaný neurony, i zraková, i sluchová kůra, teda teď jsem to používá dvojitou smyčku, teda že dorzální, ventrální, je to podobný. A tam je možná ta plasticita, že se u třeba toho slepého dítěte přeleje ta sluchová nebo hmatová oblast a využije toho pole neohraného a ta plasticita, čím mladší ten jedinec je, tím je větší. Ale vy jste mě upozornil na jednu důležitou věc, že právě ten limbický systém je jiný, to je archikortex, je často třívrstevný a tam to vlastně možný není. Je to úžasný nápad, že když teda nefunguje limbický systém cingulum, že by si půjčilo něco teda třeba z occipitální nebo sluchový kůry. Možná teď odešel pan profesor Sika, ale jeho žena se zabývá kmenovejma buňkama a implantací. Možná, že jednou bude možný někam uhnízdit třeba a nechat tam vyrůst a propojit se. Ale nejde to. Momentálně to nejde, takže takhle to nefunguje. Ale vy jste začal tím, struktura funkce. Máme ten mozek, teda teď vlastně jsme v období, kdy se mapuje jinak a lépe, než ho máme z atlasu. A momentálně ty traktografie a funkční rezonance nám opravdu začnou ukazovat, jak je to v reálu u kterého toho člověka. Je pravděpodobný, když týhletý děvence, která neměla propojený hemisféry, bychom dělali tu traktografii, zatím její 3 roky, nechceme jí kvůli tomu uvádět do narkózy, bychom viděli, kudy jinudy si to našlo přes různý komisury cestu a že to stačí. Že místo jednoho obrovského mostu je tam 5-6 prostě malých cestiček, který to prostě zvládnou. Možná to zvládnou teď, možná, že to nebudou zvládat za pár let. To se všechno uvidí a proto se vlastně dělá ta celosvětová mapa Human Brain Connectome, aby se vědělo, jak to vypadá u toho zdravého, jak to vypadá u 12-letého. A pak samozřejmě mnohem víc bude odpovídat struktura funkci. Protože my teď vidíme, že předpokládaná struktura tam není a přesto to funguje. Ale nevidíme úplně všechny ty sítě. Jistě je to třídimenzionální, většina atlasů počítá jakoby s dvoudimenzionálním holografický model. Jsem kdysi studoval, pochopil a zase pozapomněl, ale vlastně to souvisí s tím human connectomem i s tím, že je to dynamická síť, souvisí to s tím malým světem teda sítí, že jo, prostě ta Barabášova maďarská práce, to je prostě univerzální model, že někdy stačí prostě na velkou vzdálenost, velmi efektivní malý uzle a jejich propojení a může to fungovat rychleji než velký dálnice. A poslední otázka byla, to bylo všechno vlastně asi. Děkuji. Tak ještě nějaké otázky? Tak, jo, prosím. Dobrý večer, mě zaujalo.
Jo. A mě zaujal ten graf, kdy teda za těch 10 let to stouplo dvakrát, to znamená o 200%, z 30 na 90. O víc to stouplo. Jo? No. A jestli teda určitě se takhle nezvýšilo, já nevím, množství látek, já nevím, těch očkovacích a já nevím, toho vlivu prostředí, jestli třeba na tohle to nemá vliv hormonální antikoncepce žen, protože ta určitě stoupla, že jo, když si to používali ženy, já nevím, když šli do manželství, dneska to vlastně používá každá 14-letá holka, protože se tím zbavují rodiče odpovědnosti. Nevím. Děkuji za tu otázku, ale opravdu nevím, jestli hormonální antikoncepce, to víme spíš z jiné oblasti, že kombinace některých typů hormonální antikoncepce a dědičný mutace může, a třeba kouření k tomu vést k mrtvicím, k cévním mozkovým příhodám u mladých děvčat, kdy prostě nevědí, že mají určitou dispozici k většímu srážení krve, užívají antikoncepci, která to ještě zvýší a ještě kouřeje a pak se objeví v 17 s mozkovou mrtvicí. Takže to se ví, že tady hormonální antikoncepce hraje neblahou roli. Ale u autismu nevím, slibuju, podívám se na to, budu to sledovat, až to někdy budu přednášet, třeba to odpovím, a teď to nevím. Ještě nějaká otázka? Takže jestli můžu na závěr poděkovat teda vám všem, hlavně protože to je tedy Den mozku, tak členům nadace Dětský mozek, která teda vlastně slaví teď těch 20 let. Já doufám, až bude nadace Dětský mozek slavit 30 let, že řada těchto nezodpovězených tajemství ohledně autismu, epilepsie a řeči už třeba budeme ty odpovědi znát. Myslím si, že se zase časem pokusíme nějaký Den mozku udělat, ať tady nebo v jiném prostředí, a vám přeju hezký podvečer a nashledanou. Děkuji.